elektřiny. Točící se lopatky turbíny pohání rotor, který vyrábí elektřinu. Tou lze nabít celu baterií nebo pohánět převodový řemen. Vítr je naprosto ekologický, obnovitelný zdroj energie. Tento druh větrné elektrárny je určen pro rekreaci a navržen pro menší obydlí s příkonem až 500 W. Vrtule se vyrábí dle šablony z latí z cedru, nehnícího dřeva, které je pružné, odolné a navíc tak lehké, že ho i slabý závan roztočí. Po překreslení se na obou koncích a uprostřed vyvrtají díry a po odstranění šablony se provede hrubý výřez pásovou pilou. Poté se šablona znovu nasadí a připevní s pomocí vyvrtaných děr. Tentokrát se provede přesný řez horní fréskou. Dřevěná plaňka má nyní obrys vrtule. Dalším krokem je vytvoření profilu. K tomu je třeba dřevo přišroubovat k pravé straně přístroje speciálně navrženého na řezání vrtulí. Na levé straně je předloha vrtule. Po nastavení výšky předlohy je zahájeno řezání. Váleček jedoucí po modelu vrtule řídí řez vodorovné obrážečky tak, aby kopíroval jeho tvar. Po 8 přejetích je profil vrtule připraven. Označení konců a jejich seříznutí zůstane jedna strana plochá, zatímco druhá je zaoblená jako křídlo letadla. Poté se vyvrtá díra uprostřed vrtule a s pomocí nízkotlaké nafukovací bubnové brusky se skelným papírem vypískují nerovnosti vzniklé při vyřezávání. Pouze tenhle přístroj se dá uspůsobit tak, aby se dostal do všech záhybů. Následuje zkouška rovnováhy. Pouhý 50 může takto dokonalou rovnováhu narušit. Nakonec se přidá vrstva vodě odolného epoxidového nátěru. Poté je na řadě montáž alternátoru, který vyrábí elektřinu, když se vrtule točí. Proporční elektronický regulátor je obalen izolací a společně s dráty umístěn do obalu alternátoru. Tato součástka reguluje poměr mezi napětím a proudem. Vrtule pohánějící hřídel rotoru vytváří elektrický náboj putující z alternátoru do baterií. Po zašroubování pouzdra je na vyčinívající osu hřídele připevněn větrák odvádějící teplo vzniklé otáčením. Dále je třeba smontovat sběrný kroužek osu, na které bude sedět vrtule. Ten umožňuje vrtuli sledovat směr pohybu větru, aniž by se zamotaly dráty vedoucí k bateriím. Nakonec je propojen sběrný kroužek s alternátorem. Gumový kryt chrání kontakt před povětrnostními vlivy. Teď přichází montáž regulátoru otáček vrtule, klíčové součástky zabraňující jejímu stržení při silném větru. Když se vrtule točí moc rychle, odstředivá síla natáhne pružiny, které zdvíhají brzdové klapky, jejichž odpor vrtuli zpomalí. Opět záleží na dokonalém vyvážení, jinak může dojít ke škodlivým vibracím. Směrovka vrtule se připevní zezadu rámu větrné elektrárny. Z druhé strany je připevněn alternátor a regulátor otáček vrtule. Obě součástky jsou natřeny černě na ochranu proti slunečním ultrafialovým paprskům. Teď už jen stačí, aby příroda vdechla elektrárně život.